Držte si kouličky, jedeme z kopce! Přidej! Bang! Game over, bastardy! Nazdar, vítaj, tady je Peťan Dubbings, a.k.a. Peťan Games. A dneska konečně nechlasta Metropol, ale mám tady Rumunsko. A to je panečku jiná jízda. Jiná toto. Brrrrrr. A už je tady nějaká animácia. Pane, vy jste se složil k zemi a za chvilku budete ležet úplně na jinačí straně. Co to nevadí. Znamenat, co to bylo za chlapy? Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na snačky. Vlastnoručně těm hovadům naliju Metropol do krku. Tak si můžete povšimnout, konečně jsem zase zpátky, no konečně po třech dňách nebo po čtyřech. A hrajeme modifikace, jak jsem říkal, jak jsem sliboval, jsou tady mafia modifikace, mám letní díry a střílíme jak hajzl. Pozdravuje vás pan Salieri, Salieri, ten salátový kluk, nemůže líznout kuličky, protože já hraju jak hajzl a jdu ho zastřelit. Takže vyřiď panu Salierimu. No ty už asi nic nevyřídíš, když si mrtví ty hajzle. Ale aj kdyby ses ještě probral, tak mu vyřiď, že si jdeme pro něho. Pauli, kouličky si drž se mnou, protože máme letní gíry, dojeli jsme z Havaje a jdeme střílet. Všecky ty melouchy a melouny, co jsme ukradli v bance, tak jsme projebali na Havaj a ty jsme se vrátili a jdeme zastřelit pana Salieriho. A jak jsem říkal tohle, nebo jsem to ještě neříkal, nevím, tady ještě střelec jeden. Dávej pozor. A tohle je Indra, modpack Indru v konec mafie, který jsem viděl u Martyho 09, který to nahrával, myslím, tak před rokem. Ano, tak jsem to u něho viděl, tak jsem si řekl, že začneme tady tímhle luxusním módem. Takže jdeme na to pěkně z ostra. Najebal jsem se, dal jsem si Rumunsko, už konečně nemusím chlastat ten pojebákovaný Metropol, jak jsem říkal. Dále jsem nahodil nové intra, které mě vytvořili fanoušci, takže pokaždé v popisu videa uvidíte, kdo to tvořil, bude tam jeho jméno. Když tam bude jeho intro, tak tam bude jeho jméno. Přece tam nebude intro někoho jiného a jméno někoho jiného. Co by to dávalo za smysl? To by nedávalo ani show, showrek a kouličky dohromady. To nemůže tak být. Takže kdo tvořil intro, tak bude jeho jméno v popisu. A můžete ho pochválit, toho čeledína švarného, který umí naskillované intra dělat, protože já to neumím, já jsem se na to vydrbal. Co ten drabant tady? Pauli, vrátili jsme se z mafie, teda z mafie z Havaje, a máme luxusní letní palmové gíry, které jsme si ujebali. A teď jdeme zastřelit pana Saláta, protože už nemáme žádné peníze, co jsme ujebali na Havaji. Tak si, Pauli, prosím tě, naskoč, ať tam můžeme jet. Je tady kousek za rohem, mohl tam jít klidně pěšky nebo nad zemkou, ty hňupe. Pane bože, já vybruju, já dneska poletuju. Já dneska normálně poletuju na té židli tady u toho počítaču. Rumunsko mě dneska rozkopalo prdel a... Hotová věc, dámy a páni. Toto je hip-hop. Toto je najebaný Mike Spirit, vole. Dámy a páni, toto je hip-hop a... Pěkné to tu je, pěkné. Tak, a teď vstoupíme do salátového baru, kde to všechno zakončíme. Zabít od vlastního satana nenechám. Ty zavři rypák, saláte, já tady stojím, jako nemůžu se ani pohnout. Na, hajzle. Žer olovo, jak ti chutná olovo, taky jsi byl na Havaji, máš podobný gír jak já, ty hajzle. Ani jsme se na té Havaji nepotkali, no nevadí. Jde to tady vystřílet, a kde je Ralf, Ralfe, ty můj oblíbenče, no pojď sem zrovna. Zrovna dostaneš tři do báchora, ty hajzle. Aj ten sicilianský kokotík tam je. Toto je banda od fofří řeky, to vám povím. Pauli, hlavně tam nechoď, prosím tě, ne! 360 over the zem. Spadl na zem jak hajzl. Ano, super. Já jsem se podepsal, ano. Najdi Saliero, všechno najdu, všecko. Všechno najdu. Pane bože, dámy a páni, já jsem tak šťastný, že tady můžu střílet pod vlivem Rumcajza. Konečně nemocným chlastat Metropol a můžu zabít Ralfa. A i tady toho sicilianského rypáka, toho taky můžu zabít. To je největší úleva po celé té hře, po celé té původní sérii, kdy jsem s týma hajzlama musel spolupracovat. Teď to tady můžu pěkně v poklidu vystřílet. Ten se tam plazí jak já z hospody, když jsou najebaný, nebo jak z pod stolu. Dámy a páni, toto je jazda. V letním gíru, v letních košulách. Ještě tady jeden hajzl do rameny a ještě ho trefím. Kolik máš život na ty hajzle? Ty jedeš bez omezení?
Ten se tady další se tady plazí, také dojel z Havaje. To je také styl. Má kabát a důle má trenky jenom, no tak to je styl jak hajzl. S tím běž do Top Gearu, do Top Gearu, tam mají auta. Do nějaké prostě běž nějaká módní policie, vole, cítě, módní FBI, vole. to by tě pěkně hnali v takovém gíru, kdybys došel někam, v takovém hacafraku. On mám jenom 4 životy. A je to doma. Dámy a páni, a teď si jdeme pro Salieriho. Vezmeme si tady nějakou pořádnou altirérie. Jdeme si pro Morella, takže budeme potřebovat pořádnou artilérii. Ano, já jsem to řekl správně. Akorát s tím rozdílem, že si nejdeme pro Morella, nejdeme si pro Morella! Padá mě mikrofon, teď mě málem spadl mikrofon. Hajzl, musím to tady podepřít, to je všecko, pane bože. A místo pro Morella si jdem pro Salieriho, ty hajzle! Také jsi dojel z Havaje, že? Já jsem tě tam viděl, kupoval jsi z parky v rohlíku. A teď tady utěká nějaký prodavač hamburgerů. A toho si taky chytnem pod krkem a šlahnu s ním o zem a nachču mu do levého ucha a do pravého mu naseru. Pane bože. Mně je zle. Pauli. Musíme rychle, já nestíhám dneska. V 8 mě čeká Sára, budeme se dívat na večerníček, který dneska je nahrála. Loading. Loading. Dámy a páni, to je hip-hop a milion lidí je tady na mě čekali, dívejte se na to. To auto než se rozjede, tak já si stihnu přečíst noviny a nasrat si do gíru. Do letního gíru. A vypít celého rumcajza, než se to auto rozjede. No což nevadí. Jak jsem říkal, teďka jedeme kamsi za mafiášem, nevím kam máme jet, pronásledujeme nějakého pronásledovatele. Teda pronásledujeme... Jak se to řekne? Pronásledujeme! Pronásledujeme práskače, ano, práskací kuličky. Nějaký práskač prodává práskací kuličky, tak ho musíme pronásledovat a Paulina zmizel z auta, on se někam teleportoval, ten vylízanec. Asi si šel koupit Metropol. Je to dobrý žebrák, asi moc melounů mu nezbylo z té banky, tak se zhrabal akorát na Metropol. Ty výstup ty Číňané, vole, nebo co to si zahajzla? Já si půjčím tvůj hadraplán. Jakýsi Verolex nebo Verolex. Verolex. Jak se to řekne do prdele, hadraplán. Spisovně. Velorex, ano. Jsem se trošku zakomíhal, trošku jsem se zabreptal, ale to nevadí. Pane bože, jedeme. Dopravní kolize tady bude za chvíli nějaká. Dneska jsem si nainstaloval Need for Speed Hot Pursuit, nebo jak se tam vyslovuje ta hajzlárna jedna. Hraju to na gamepadu jak pán, ale bohužel to nemůžu frapsovat, protože to běží jenom na 25 FPS. Když to frapsuju, tak to je málo. To by se potom trhalo a někdo by si stěžoval, nějací profesionálové, kteří mají počítače za 100 miliardy, by si stěžovali, že mám nízké FPS, tak proto hraju jenom Mafiu, protože tam mě jde na 60 FPS s omezením. S omezením na 60, možná by jela i navíc. Já to nahrávám s omezením na 60. Jak si můžete povšimnout. Jinak, jak jsem říkal, k tým intrám, intro, kdo mě dělal, tak vždycky najdete v popisu videa. Aj ty modifikace, všechny, co jsem použil, aj skiny, aj všechny hajzlu, aj nácku, všechny skiny, najdete vždycky v popisu videa, co jsem tady použil. A jak to tam máte vložit, to už máte ve videu, co jsem natočil předtím, jak vložit modifikace do hry, tak se tam podívejte. Podívejte. Brrr, já jedu jak hajzl, paní, jsme skoro tam. Jinak jsem si četl velice nepěkné komentáře, které jsem viděl u Martyho 09, nebo teda když jeho pravé... Jeho druhý channel, kde nahrává taky Mafiu. Takže, jak se to jmenuje? One Down's Not Simply Now, nebo nějak tak, já to neumím vyslovit, takže sorry. Ale četl jsem si tam takové hovadiny, jakože Marty, že kopíruje mě, což je absolutní hovadina. Protože ten člověk začal ty LPčka na Mafiu dělat mnohem před rokem, možná před dvoma rokama, ještě dřív než já. A tím, že řve do mikrofonu, nebo říká sprosté slova, tak tím se určitě neopičí po mně, ale má svůj vlastní styl, takže bych byl rád, kdyby jakože lidi ode mě, nebo tak jakože lidi, co sledují mě, ale nesledují jeho, tak kdyby mu tam nepsali hovadiny. Poněvadž ten člověk baví stejně jako já. Takže
je to paráda. Já si myslím, že je to paráda, takže mu tam nepište hovadiny, aby nebyl smutný ten kluk. Tak, a jsme doma. Teď by tady měl být nějaké... Já se musím zbavit těch policajtů. Aha, policajtů se musím zbavit. Já ti na policajtů drbu, já se vyseru tady za auto a je to vyřízené. No, obrázek žádný, co jsou zvědaví, co teďka bude následovat. Mně se totiž chce docela srat. Páni a dámy, toto je hip-hop. To se kůže jak hajzl, co se s tím stalo, to se nějak pojebákovalo. Je to možné? No tak dámy a páni, toto vypadá, že asi... Asi už jsme dokonali dílo, asi už jsem dokonal dílo a nasral si do gatí, takže já se s vámi loučím a pamatujte na moje věty. Takže uvidíme se u další modifikace, takže čus hnus kundus, čau!